Pro mnohé možná samozřejmost, ale pokud jste auto s automatem nikdy neřídili, možná si ovládáním automatické převodovky nejste jisté. A tak se na to dneska podíváme. Nejdříve musíte šlápnout na brzdový pedál. Poté můžete volit jednotlivé polohy voliče. Když do auta sednete, bude pravděpodobně zařazená poloha T. T je parkovací, zabraňuje pohybu auta a je to podobné, jako když máte u manuálu zařazenou jedničku. Další polohou je R-ko. Reverse, couvání. Asi netřeba víc vysvětlovat. Vždy, když měníte polohu, musíte mít stlačenou brzdu, na to myslete. Další poloha je N, neutrál. Umožní volný pohyb auta, může se hodit v automatické myčce nebo když budete potřebovat auto tlačit nebo táhnout. Dčko, drive, klasika pro jízdu vpřed, budete mít asi zařazeno nejčastěji. Některé převodovky mají potom ještě polohu S, což je sportovní režim a je to obdoba polohy D. Je to akorát řadí rychleji a drží vyšší otáčky motoru, a nebo je tam ještě varianta manuálního řazení pohybem páky vpřed nebo vzad. Myslete hlavně na to, že automat má pouze dva pedály, oba dva ovládáte pravou nohou a levou tak nechte odpočívat.